Top 1. Odskočím, vyskočím. Sa isté priakingy, odskok, šiskok, jo, prosím vás. Buďte flexibilní, nebuďte statický. Jo, vy musíte motorovat jako osa, furt lítat. Ten soupeř musí vás být nešťastný, jak se budete hýbat, jo. Připravíme se, jdeme, bok. Čas. 20 vteřin boxte, jedem volně, jo, lehce 20 vteřin, vyfuním to. Lehce, ležerně, jenom vyjážu. Aby jsme to netipili naraz, pěkně do skluzu, jo. 5 vteřin ještě. Ahoj, já jsem Honza Kaláš. Teď dokončujeme přípravu na mistrovství republiky, který je teď ten víkend v Teplicích. Teď vlastně už je poslední trénink, který dolazujeme, takže bez sparingu, už jenom lehce lapy a jsme připravení, takže doufujeme, že to všechno dobře dopadne. Dynamic zvedák, hák, louky, ťaky, no. Spodek, spodek, zvedák, ťaky, hák. Hop, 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 rychlý.